podívej, podívej, podívej! Podívej! Roky, dojď ho, dojď ho, pojď! Dobře, dobře, Roky. Tak. Na co jdu máš? Dobře! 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 No, kurva! Super, kluci! Pojďte mu! No, podržel jim balón, vej? Kurz jim chybá. Dobrá hra, ty vole! Super, Jakube! O, dobře si to pustil. Pojď, Frodo. Nabal to do brány. Nabal to na sebe, když jsi rychlej, kurva. No. Jo! Ty vole. Dobře prošel, ty vole. Okay. Jo, teď. Ve Vlachovicích jsme prohrávali 3-0, ne? Je to Barcelona. Čumák to ťukaj pěkně, vole. To je nedůra tohle. Píťo! Pojď proti tam ve středu! Do prkýka už! Zadělal jsem víc, co jdete, Martin! Prdele už! Průchodák! A já mě to bude, takže... Jo! Karel? Jo! Jirka! Yes! Tak, jo! Jo! To je fakta! Kurva! A nezaspat, vole, jedem dál! Kdyby Jirka měl o těch 10 kg míň, tak je to nejlepší. Neby to tam Ondra nezajíbal taky, jo. Sitovkou taky trošku. Jo! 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 Kouč! Točoval ještě. Oni to rozehrajou, tak to je... Špičky, špičky! Dobře, dobře! Na něj koukali, vole, to se to mě úplně dostalo, vole. Už ho zkusím vystřelit, on nic nechytal, vole. Ty vole! Ty. Krásně. Ale Radim běží moc obloukem. Ty vole! Ten se fakt nesmí, nesmí! Ty vole, je tam hoši. Koliká ta? 85? 86? Nevadí, vole! Dáme góly, dvě tutový. No, víc jich bylo, no, těch tutovej. Hoši, pojďte ještě hrát!
Kolik jsme měli střídání? Až to nevadí! Pohoda, pojďme! Dorážku, kdyby to nedal. Ty pičo, ale ono tady o kolik 100 lidí bude, vole.